Tak po ty kluci. No jo, ne, tak mě, na mě necákej. Tak já dojdu pro toho Eberharda, on fakt mi nevěří, že máme melouny. Tak Eberharde! Výborně, tak pojď. Ty jsi mi nevěřil, že ti nesu melou. Takže tady vidíte oba dva kluky. No krásně jsi to zapatla, ale to je jedno, mám to jedno. Z Galapášského souostroví. A když se podíváte jim na hlavy, tak oba dva želváci sloní, ať už Eberhard, který je teda krásně mohutně narostlý, nebo tamhle Toníček, který teda má to, tu smůlu, že je ostrov Pinto, nepoškytuje žádnou popravu na zemi, takže se musí vytahovat do korun sukulentky stromů. Pojď, pojď sukulente a vytahují se tak. A samozřejmě ten nedostatek potravy sebou nese i daleko menší hmotnost, váhu teda a velikost, jo? Takže ostrov Pinzon není příliš pohostinný ke svým obyvatelům, kdežto ostrov Santa Cruz, jak tady vidíte na Eberhardovi, je pohostinný až příliš. Jemenem strdím odplývající, hele, ale polikej takhle. Hej, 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 nebudeme se prát, pojď, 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 pojď pažravče, pojď pažravče, pojď. Hele, Toníčku, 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 Toníčku. Tohle to je moje, jo? Kyblíček je můj. Kyblíček je můj. Co za mnou? Víš, že kybl je můj. Tohle rámce úplně vystupuje. Eberharde, na tebe to platí tak. Eberharde, já tě vidím. Já tě vidím. Nemysli si, že tě nevidím. Kdybyste měli na mě nějaké dotazy, prosím, je říkejte, protože já si musím hlídat prsty, jo. Oni nepoznají, kde končí melouna, začíná prst, takže nikoli podle krunýře poznáte, jaký je to druh želvy, ale u těchto velkých obrů vlastně podle hlavy se budeme řídit. Želva sloní má velkou hlavu a zkrácený čumák. No jo, to víš, jo. Jo, má velkou hlavu, zkrácený čumák. Za to je želva obrovská. Vypadá jako kdyby to byla tuška nebo pastelka, kterou dáte do strouhátka, středu špičky postrouháte. Jo, že ta hlava vlastně, ten krk jako kdyby pokračoval do hlavy, ale vlastně tu hlavu nerozvíjel. Takže tohle je želva obrovská. No jo, to říku, to víš, že jo. Je želva obrovská, statečná a bezvadná. Oni si musí ukousnout tolik, kolik stačí, kolik můžou potom spolknout. Oni se maximálně tím jazykem v ústech plamně rovnají, jo? Ale, dobrý, někdo za mnou nejde. Ale samozřejmě, když si ukousnou větší kus, tak to musí vyplivnout ven a pak si to přidrží nohou, aby si mohli ukousnout menší sousto. Ne však Eberhard, protože Eberhard hrozně rád jí a bojí se, že mu to někdo sežere, takže Eberhard to u toho klidně bude dusit. Bude u toho předvádět různé brikole, ale to sousto nevypustí z tlamy, takže já se musím snažit, aby se opravdu ukous jenom tolik, kolik spolkne. Chtěl by umět i krkat, i prdě, když na to přijde. A moc hezky. Ty si taky dáš něco platýšku? Tak dáš si nebo ne? Jsou to samozřejmě tropické želvy, takže dneska je nádherné počasí. Taky vidíte, jak jsou aktivní. Není to jenom melounem, ale je to i tím, že dneska je to počasí pro ně, jako pro tropická zvířata, velmi, velmi příznivé, že my si vlastně tou potravou zároveň topíme, aby jsme se udržovali stálou tělesnou teplotu. Želvy toto neumí, takže oni nepotřebují tolik jíst, ale jsou závislí na vnějších zdrojích tepla. To znamená, že většinou si to samozřejmě v přírodě berou ze slunce, bírají si svým chováním to teplo, které jim vyhovuje. Tady třeba, jak máme ten dřevěný plot a máme ho natřený na hnědo, tak i to dobře lapá sluníčko. Kam lezeš? Kam lezeš? To říku. Dneska je mimořádně dobrý ten melon, tak je vidět. Doporučuju, abyste si taky zašli. Já vám ho nedám, protože to by mě želvy, to by tady přeskočili plot a srovnali by vás ze zemí.